Loni na Štědrý den do kin vstoupila úspěšná komedie 50, která vznikla na základě stejnojmenné divadelní hry. Film, který při premiérovém uvedení v kině sesadil z čela divácké návštěvnosti i Star Wars, je nyní k dostání i v knižní podobě. Autorem knižní 50 se stal Oliver Burian, který vyrůstal ve stejném činžáku jako František Hrubýn. Slavnostního křtu, který se konal v paláci knih Luxor, se účastnil nejen Oliver Burian, ale i filmová delegace. A to režisér a představitel Mladého Pavky Bulána Vojta Kotek, Velma Cibulková alias Kateřina Hilská a Hana Wagnerová stvárňující mladou Blážu Kunovou. A vzhledem k tomu, že 50 je zimní komedie, křtilo se opravdu stylově. Kmotři se chopili číší plných ledových kostek. Až po slavnostním aktu přišlo na řadu šampaňské.